Think Tanku Evropské hodnoty jsme vydali dvě studie, které se věnují pozadí migrační krize. Jejich hlavním závěrem je fakt, že migrační toky nejsou nějakým neměným, předem daným fenoménem, ale že na to, kolik lidí se vydává na cestu a kolik ve finále přijde do Evropy, je výsledkem konkrétních politických rozhodnutí učiněných nejen v zemích původu, ale i v zemích tranzitu, například v Turecku a ve finále samozřejmě i v zemích cílové destinace, čili v Evropské unii. V roce 2015 dorazilo do Evropské unie přes 1 milion lidí. Pokud ty podmínky a ty příležitosti, které migranti vnímají, zůstanou zachovány, můžeme očekávat, že ten počet lidí, kteří v roce 2016 se vydají na cestu, bude kolem 1,5 milionu. Nicméně na to finální číslo právě bude mít ohromný dopad to, jaká rozhodnutí politická budou učiněna, jaká opatření budou přijata, jaké budou legislativní a praktické změny. Nejen v cílových zemích, ale i v těch zemích původu a tranzitu. A zde je potřeba zdůraznit, že ten migrační potenciál je ohromný. V okolí Evropy je zhruba 10 milionů v různých uprchlických zařízeních. Když bychom k tomu připočítali i vnitřně vysídlené osoby v okolí Evropy, tak dojdeme k číslu třeba kolem 20 milionů lidí. To znamená, opravdu velice záleží na tom, jak evropští a čeští političtí představitelé přistoupí k této výzvě a jaké politické rozhodnutí přijmou. Pokud chtějí snížit počet lidí, kteří do Evropy vyrážejí těmi nelegálními cestami pod 1 milion, tak je nezbytné změnit politiku Evropské unie. Je nutné vybudovat kapacity ve třetích zemích mimo Evropskou unii pro migranty a pro uprchlíky. Je nutné uplatnit princip první bezpečné země. Je dále nutné, aby migranti, kteří žádají o azyl, byli v průběhu tohoto řízení zajištěni, omezeni na svobodě, aby nedocházelo k tomu, že nekontrolovaně se pohybují Evropou a způsobují to, co je vnímáno jako právě ta migrační krize. A v neposlední řadě bude nutné, aby se používal princip nucených návratů pro ty, kteří na mezinárodní ochranu neměli nárok, nedostali azyl a je nutné, aby se vrátili mimo území Evropské unie.